Dobré dopoledne. Já jsem velice vděčný za to, že tady mohu být dnešního rána s vámi. Bratr Jarda Kernel mi zavařil před 2 lety, když jsem tady kázal poprvé, protože do toho bulletinu napsal, že mám 5 dětí. Já jsem měl v té době jenom 4 a maminka za mnou přiběhla a ptala se, jak to, že jsi mi to neřekl. A já jsem se ptal, co jsem ti neřekl. Maminka, všichni to tady vědí a ty jsi mi to neřekl, svojí vlastní mamince. Já říkám, co jsem ti neřekl? No máš 5 dětí, vy čekáte další. Tak letos je tam, myslím, znova 5 dětí, ale letos už je to správně, takže je to všechno v pořádku. Bratr Kernel mě strategicky umístil před oběd, protože ví, že těch 40 minut je v mém pojetí mise nemožná, a tak my trošičku přetáhneme a pojďme se tady... Vy, co jste byli někdy v kuři, my se smějete tomu slovu trošičku... A pojďme se toho dnešního dopoledne zaměřit na list Efeským. Já si dovolím přečíst z 1. kapitoly od 3. do 14. verše. Já si uvědomuji, že když tady mluvíme o vyvolení a mluvíme tady o předurčení a o všech těch věcech, které trojediný Bůh dělá, tak že možná nejsme na jedné lodi. A mým cílem dnešního rána není někoho ubít a přesvědčit a dotáhnout a nějakým způsobem mu vložit mou teologii do jeho hlavy. A chci, abychom rostli jako křesťané, abychom zkoumali Boží slovo. A tak toho dnešního rána bych vás poprosil, abyste pečlivě zkoumali ten text, který je před vámi, abyste se dívali do něj, abyste přemýšleli o těch věcech, které zazní z Božího slova. A pokud to bude z Božího slova, abyste to přijali, pokud to z Božího slova nebude, abyste to odmítli. A pokud budete mít nějaké otázky, tak věřím, že i na ně může potom přijít v té odpolední části příležitost. Já budu tady číst listu Efeským z 1. kapitoly od 3. verše, kde čteme následující. Požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nám požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu. On si nás v něm vybral. Před založením světa, abychom byli svatí a bez poskvrny, před jeho tváří v lásce, když nás podle zalíbení své vůle předurčil sobě k synoství skrze Ježíše Krista, ke chvále slávy jeho milosti, kterou nás obdařil ve svém milovaném synu. V něm máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění našich provinění podle bohatství jeho milosti, kterou nás hojně zahrnul ve vší moudrosti a rozumnosti, když nám oznámil tajemství své vůle, jak se mu líbilo a jak si on předsevzal. Aby pro správu období, v němž budou naplněny příhodné časy, uspořádal pod jednu hlavu v Kristu všechny věci, ty na nebesích i ty na zemi, aby je uspořádal v něm. V něm jsme se stali i dědici, když jsme byli předurčeni. Podle předsevzetí toho, který působí všechno, podle rady své vůle, abychom tu byli k chvále jeho slávy, my, kteří jsme již předtím doufali v Krista. V něm i vy, když jste uslyšeli slovo pravdy, evangelium své záchrany. A když jste uvěřili, v něm jste byli zapečetěni zaslíbeným Duchem svatým, jenž je závdavkem našeho dědictví až do vykoupení získaného vlastnictví k chvále jeho slávy. A tak, Pane Bože Otče náš, my tě prosíme i toho dnešního dopoledne o to, aby jsme mohli přijmout užitek z tvého slova. Za to tě prosíme jménu našeho drahého spasitele, Pána Ježíše Krista. Amen. Když mluvíme o spasení, tak se v první řadě potřebujeme soustředit na tom, kým jsme my. My nemůžeme porozumět spasení a té Boží milosti dostatečně, pokud se napřed nebudeme ve správném světle vidět jako hříšníci. Tak ta otázka, první otázka toho dnešního rána je, co je hřích? A kdybych to vyjádřil slovy kazatele Johna Pipera, Boží sláva nectěna, Boží svatost nevelebena, Boží velikost neobdivována, Boží moc nechválena, Boží pravda nehledána, Boží moudrost nevážena, Boží krása neceněna, Boží dobrota nevychutnávána, Boží věrnost nedůvěřována, Boží přikázání neposlouchána, Boží spravedlnost nerespektována, Boží hněv neobáván, Boží milost neopatrována, Boží přítomnost nechtěna a Boží osoba nemilována. To je hřích. A tak svatá písma nám prezentují ve svých 66 knihách od té první do té poslední jednotný příběh. Jednotný příběh, ve kterém se každý jeden člověk rodí jako hříšník.
Jako bezbožník potlačující Boží pravdu, ten, který oslavuje Boha, který oslavuje sebe namísto toho, aby oslavoval Boha, ten, který neprojevuje Bohu vděčnost, ten, jehož nerozumné srdce je ve tmě, ten, který zaměnil Boží slávu za ty věci pomíjející, ten, který je hříšníkem plný nepravosti, ničemnosti, chamtivosti, špatnosti, závisti, lsti, sváru, zlomyslnosti, Bohu odporný, vymýšlející zlé věci, hříšník žijící podle těla, ne podle ducha, neschopný se podřídit Božímu zákonu. Hříšník mrtvý pro svá provinění, žijící podle věku tohoto světa, podle vládce mocnosti, synem neposlušnosti, dělající, co se líbí tělu, svou přirozeností, dítětem hněvu, duchovním smlníkem, moudrost mající pouze pro páchání zla, nemající ponětí o tom, jak konat dobro. Blázny a bez rozumu v duchovních věcech, mající oči, ale nevidící, mající uši, ale neslyšící, mající srdce, které je tím nejpodlejším ze všeho stvoření, které je nevylečitelné. A tak stejně jako Etiopan nemůže změnit barvu své kůže, stejně jako leopard nemůže změnit skvrny té své srsti, tak ani hříšník není schopen sám ze své síly konat dobro. Ani sám hříšník ze své síly není konat, a není schopen přijít ke spasení. A tak ta otázka je, jaká je naše naděje. Kdo nás může zachránit? Jak můžeme změnit kurz našeho života? Jak to naše nevyléčitelné srdce může být vyléčeno? Jak můžeme přejít ze smrti do života? Jak můžeme získat oči, které vidí? Jak můžeme získat srdce, uši, které slyší? Jak můžeme mít srdce, které rozumí těm Božím věcem? A ta otázka, která je před každým jedním z nás, je, jak může být hříšník usmířen se svatým Bohem. Jak může Etiopan, Kušijec, Černoch změnit barvu své pleti? Jak může leopard změnit ty skvrny, které jsou na té jeho srsti? Jak může hříšník změnit své hříšné srdce? A Boží slovo nám jasně předkládá od knihy Genesis po knihu Zjevení jednotný příběh o tom, že záchrana je pouze a jedině v trojediném Bohu. Že je pouze z trojediného Boha a je pouze dílem trojediného Boha. Záchrana je v jeho milosti, v jeho vykoupení a on, trojediný Bůh, je naší jedinou nadějí. Mimo Hospodina není jediná kapka spásné naděje. Přesně toto je to, o čem mluví ta první kapitola listu Efeským. A to, co my zde vidíme v těch 14, nebo od toho 3. do 14. verše, je jedna dlouhá věta. V řečtině byste neviděli žádnou tečku. Pavel se nezastavuje, je plný díků vzdání, je plný chvály Bohu za to spasení, které on jako trojediný Bůh vykonal v našich životech, že se nemůže zastavit. A my se tedy toho dnešního rána podíváme do těch veršů. Projdeme je jeden po druhém. A to první, co bych chtěl, abyste viděli, je dílo Boha Otce. Ve 3. verši my vidíme, že tu první věc, kterou Bůh Otec dělá, je, že požehnal. Ve 3. verši čteme, požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nám požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech, v Kristu Ježíši. A to, co Pavel říká, je, pojďme společně oslavit Boha. Pojďme společně oslavit Boha a Otce našeho Pána Ježíše Krista. To je to, co znamená, že on je požehnaný, který se k nám hříšníkům zachoval laskavě, který se k nám hříšníkům zachoval vlídně, to je to, co znamená, který nám požehnal. Jinými slovy, pojďme děkovat dobrému Bohu za to dobro, které nám hříšníkům dává. A ta otázka je, jak moc k nám byl Bůh laskavý, jak moc k nám byl Bůh vlídný, jak moc k nám byl Bůh dobrý, jak moc nám požehnal. A my čteme, že byl tak laskavý, že nám dal veškeré duchovní požehnání v nebeských věcech. A vy byste měli být ohromeni. Vy byste se měli zastavit přímo tady na tom místě a zeptat se, jak je to možné. Jak je možné, že ten dobrý trojediný Bůh, který je v nebesích, žehná nám hříšníkům, kteří si nezasloužíme jeho přízeň. Jak je možné, že trojediný Bůh se sklání ke svému lidu. Jak jsme si to zasloužili? Čím jsme si to vykoupili? A ta odpověď, která je v tom našem textu, je, že to nebylo kvůli nám. Nebylo to proto, co jsme udělali my, nebylo to kvůli tomu, jaké jsme udělali rozhodnutí, nebylo to o tom, že jsme byli pomilováni hodnými, je to pouze a jedině díky trojedinému Bohu. Jak je možné, že svatý Bůh, který musí potrestat každého hříšníka pro jeho hřích, hříšníka netrestá, ale namísto toho mu žehná veškerým požehnáním
v Kristu Ježíši. Jak je možné, že hříšníci místo trestu dostávají požehnání? A my tu odpověď vidíme v tom dalším verši. Bůh, Otec, si nás, všechny znovu zrozené, vybral. Tím důvodem toho požehnání je, protože Bůh si nás vybral. Bůh se rozhodl, Bůh si vybral hříšníky k tomu, aby jim požehnal. Ne na základě toho, kým jsme my, ale na základě toho, kým je on. On si nás v něm vybral před založením světa. Bratři a sestry, co znamená, že si nás Bůh vybral? Ne podle toho, co říká Radek Kolařík, ale podle toho, co říká Bible. Jaké to slovo má význam? To je slova mají význam a ty významy jsou velice důležitá k tomu, abychom, důležité k tomu, abychom pochopili Boží slovo. To slovo vybral je reflexivní sloveso. Znamená to, že Bůh vybral sobě, znamená to, že Bůh vybral pro sebe, znamená to, že Bůh vybral pro sebe k jeho vlastním záměrům a to, co je velice důležité, je, že je to on, který udělal rozhodnutí. On si vybral. On ze skupiny lidí zvolil určitou část, kterou si vybral. To je to, co to slovo znamená. Kdy to Bůh udělal? Jaká je odpověď v tom našem textu? Kdy si Bůh vybral? A ta odpověď v našem textu je před založením světa. A dovolte mi jenom připomenout, že to doslova znamená, tahle ta fráze, že Bůh si vybral před založením světa. To je to, co to znamená. Před založením světa, předtím, než cokoliv stvořil, předtím, než řekl slovo a byla země, předtím, než vy a já jsme mohli udělat jakékoliv rozhodnutí, předtím, než vy a já jsme udělali cokoliv dobrého nebo cokoliv špatného, Bůh vybral před založením světa lidi, kterým požehná. A apoštol Pavel říká, tohle je důvod, proč my jako křesťané ho musíme velebit. Tohle je důvod, proč on si zaslouží veškerou naši slávu. A my znova a znova v tom dnešním textu uvidíme, že Bůh je hoden veškeré naší slávy, protože je to on, který zachraňuje v Bohu Otci, v Bohu Synu a v Bohu Duchu Svatém. Člověk si nevybral Boha, Bůh si vybral člověka. Předtím, než člověk měl šanci udělat jakékoliv rozhodnutí, Bůh už měl rozhodnutí ve své mysli. A není to to, co vidíme v celém Božím písmu. Tohle to není nějaký divný text, který by byl složitým a náročným na pochopení. Tohle to je text, který jde v souladu se zbytkem písma. Ve Skutcích v 9. kapitole. A apoštol Pavel je na cestě do Damašku, nehledá Krista, necítí potřebu následovat Krista. To jedinou potřebu, to jediné rozhodnutí, to jedinou vůli, kterou on má, je pronásledovat církev, zabít církev, zničit církev. A v tenhle ten moment se mu zjevuje Ježíš Kristus. A Ježíš Kristus ho zachraňuje, Ježíš Kristus mu dává nový život. A v 15. verši čteme, že Bůh řekl Ananiášovi, jdi za Pavlem, neboť on je mou vyvolenou nádobou. Kdy si ho Pán Bůh vybral před založením světa. Skutky 13. kapitola 48. verš. Pavel káže evangelium v pisické Antiochii a když to pohané uslyšeli, míněno to evangelium, tu dobrou zprávu o tom, že Ježíš Kristus je pánem a spasitelem, uslyšeli, radovali se a oslavili Pánovo slovo a uvěřili všichni, kteří byli určeni k věčnému životu. Uvěřili všichni, kteří byli vybráni k věčnému životu. Kdy byli vybráni před založením světa? Druhý list Tesalonickým, 2. kapitola 13. verš, Pavel vzdává díky Bohu za to, že si je Bůh vybral jako prvotinu k záchraně. A víře k tomu je i povolal skrze evangelium. A tohle je mimochodem ten jediný důvod, proč Pavel děkuje Bohu a ne Tesalonickým. Je to Bůh, který si je vybral, ne oni, kteří si vybrali Boha. Pavel neděkuje za jejich rozhodnutí, Pavel neděkuje za jejich zbožnost, Pavel neděkuje za jejich vůli, Pavel neděkuje za něco dobrého, co bylo v jejich životě. Apoštol Pavel děkuje Bohu Otci za to, že on si vybral Tesalonické, protože apoštol Pavel ví, že kdyby bylo cokoliv, nebo kdyby spasení záviselo na Tesalonických, byť jen v malé části, tak by nikdy zachráněni nebyli. Protože jsme hříšníky, kteří mají oči, ale nevidí, mají uši, ale neslyší. Protože naše srdce je zvrácené, protože nikdo z nás nehledá Boha. Nikdo z nás nemá naději v tom, aby vložil svou vůli ve víru v Pána Ježíše Krista. Jsme hříšníky a jsme naprosto ztracenými. A bratři a sestry, když přemýšlíme o evangeliu, první bod, první místo, kde musíme začít, je uvědomit si, jak špatně na to jsme. A církev v dnešní době má tendenci vykreslovat hříšníky daleko lépe, než jak je vykresluje Boží slovo. Svobodná vůle je toho důsledkem. Nejste tak špatní, nejste tak padlí. Je kousek něčeho dobrého ve vás, co vám umožní rozhodnout se pro Boha. Bůh je gentlemanem, který přichází a nabízí a nikoho nenutí.
Neslyšeli jste taková kázání? Já jsem taková kázání kázal před 10 lety. Bůh klepe na srdce tvého srdce, ale ty musíš otevřít. Bratře a sestry, pokud Pán Ježíš Kristus klepe na srdce vašeho srdce, na dveře vašeho srdce, tak jak je to v knize Zjevení, tak to není vůči hříšníkům, je to vůči lidem, kteří jsou v církvi a zve je k tomu, aby činili pokání a pokračovali v tom jejich běhu. A pokud by Kristus klepal na srdce hříšníků, tak by nebyl nikdo spasen. Protože není jediný hříšník, který by mu otevřel. My potřebujeme Krista, který přichází do našeho srdce, a který otvírá srdce, a který přináší tu svou víru. Tu víru, kterou nám dává jako dar. A tak my vidíme, že je to Bůh, který si vybral. Jaký je ten účel toho jeho vybrání, za jakým účelem nás vybral, jaký k tomu měl důvod, jaký má naše vyvolení cíl a odpověď je, abychom byli svatými, bez poskvrny před jeho tváří. Aby hříšníci byli svatí, to je ten důvod toho vybrání. Všichni jsme byli hříšníky, ale Bůh vybral některé, aby byli svatí, aby byli bez poskvrny před jeho tváří, aby mu provolávali slávu jako svému nebeskému Otci, který je dobrý a laskavý a milosrdný celou věčnost. Byli jsme odděleni, byli jsme vyčleněni k Božím účelům. Byli jsme hříšníky, ale on si některé vybral. A tak požehnaný Bůh, Otec našeho Pána Ježíše Krista, který se nás vybral před založením světa, ne kvůli tomu, kdo jsme, ne kvůli tomu, co jsme udělali, ne kvůli tomu, co jsme dokázali, ale kvůli sobě samému. Jak pokořující je evangelium. Jak pokořující je ta dobrá zpráva, která nám ukazuje, že sami za sebe jsme nepřispěli ani jedinou špetkou. Že je to všechno založeno na trojjediném Bohu. A tak Duch Svatý, autor písma, dodává, koho vůle stála za tímto rozhodnutím. Koho vůle stála za tímto rozhodnutím vybrat si hříšníka. V 5. verši čteme, když nás podle zalíbení své vůle, míněno vůle Boha Otce, předurčil sobě k synoství skrze Ježíše Krista. Bylo to na základě jeho vůle. Jinými slovy, Bůh udělal to, co dělat chtěl, a to je to, co znamená Boží svrchovanost. Boží svrchovanost znamená, že Bůh dělá to, co chce, kdy chce, jak chce a s kým chce. Nejenom ve stvoření, ale i ve spasení. Nejenom v tom, že promluvil slovo a stvořil tenhle ten svět, ale že svým slovem stvořil i toho nového člověka a dal nám nové srdce. A tak církev má tendenci nechat Bohu jeho svrchovanost ve všech oblastech, až na tu oblast spasení, ale Boží slovo nám prezentuje Boha, který je svrchovaný ve všem, včetně spasení. A to je, proč my zde čteme, že to bylo podle zalíbení jeho vůle, kdy nás předurčil k sobě, k synoství. Podle své trojjediné vůle předurčil některé lidi, všechny znovu zrozené, k sobě, k synoství. Všichni jsme si zasloužili peklo, ale on některé předurčil pro slávu jeho, pro chválu jeho slávy. Co znamená předurčil? Ne, co si já myslím, že to znamená. Ne, jaký tomu chci dát význam já, nebo jaký tomu chcete dát význam vy, ale co to slovo znamená. A to slovo znamená v řečtině rozhodnout se předem. Před stvořením. Určit, stanovit v předstihu. A to slovo v řečtině nese význam předem určit někoho úděl. To je to, co to slovo znamená. A to je přesně to, co Bůh udělal před stvořením světa, předtím, než stvořil kohokoliv z nás, tak už určil náš úděl, nás křesťanů, k tomu, abychom ho oslavovali, k tomu, abychom ho velebili. A nejenom, že nás Bůh vybral, abychom byli svatí a bezposkvrny před jeho tváří, ale také nás předurčil na základě své vůle sobě samému. A my čteme v tom našem textu, že to udělal sobě k synovství. On nás vybral, nás předurčil a předurčil nás k čemu? Předurčil nás k synovství. Není to jedinečné. Není Bůh jedinečný, není Bůh nádherný, není Bůh majestátný a dobrý a milující, že nás předurčil k synovství. Tam, kde my jsme byli neschopní se zachránit, tam on přichází a adoptuje nás do své rodiny. Ve své velké lásce se rozhodl adoptovat některé hříšníky. A to je ten důvod, proč apoštol Pavel říká požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista. Že nás zahrnul veškerým požehnáním na nebesích. On nás adoptoval do své rodiny. Ale Pavel ještě pořád nekončí. Všimněte si, že ta jedna dlouhá věta pokračuje až do toho 14. verše. Nejen, že jsme předurčeni k synovství, ale také v 6. verši čteme ke chvále slávy jeho milosti, kterou nás obdařil ve svém milovaném synu. A tak my jsme vykoupeni, jsme předurčeni k Boží oslavě, k oslavě Boží milosti. A je to právě skrze tuto milost, skrze kterou nás Bůh zachránil. A všimněte si, že touto milostí jsme byli obdarováni, že?
To je to, co je tam napsáno. On nás obdaroval svou milostí. Boží milost nám byla dána. A milost samotná znamená, že je to nezasloužená přízeň. Že je to nezasloužený dar, že je to nezasloužená dobrota. Tak my jsme byli obdarováni milostí, která sama je darem. To je, jak to Pavel popisuje v listu Efeským v 2. kapitole. Kdybyste šli jenom o jednu stránku dále, o jednu kapitolu dále, v 2. kapitole v 8. verši, on píše, neboť jste zachráněni z milosti skrze víru a ta, a teď doslovně je tam napsáno v řečtině, a ta ne z vás. Je to boží dár, není na základě skutku, aby se nikdo nemohl chlubit. A ta otázka, kterou si teologové kladou v té 2. kapitole 8. verši je, na co odkazuje to zájmeno středního rodu ta v té předchozí větě. Odkazuje na záchranu, odkazuje na milost, odkazuje na víru. A kdybyste studovali řečtinu, tak zjistíte, že i záchrana, i milost, i víra mají jiný mají jiný rod. Děkuju. Jsem se ztratil ve své řečtině. Mají jiný rod. A tak ta debata je, na co to odkazuje. Ale kdybyste zkoumali řečtinu a studovali řečtinu, tak zjistíte, že to slovo ta odkazuje na celý ten koncept, který je předtím. To je to, co se v řečtině normálně dělá. To je proč to slovo ta nekoresponduje se svým rodem s ničím, co je tam předcházející, protože koresponduje s celou tou frází. To znamená, je to boží dar, nejenom ta záchrana, nejenom ta milost, ale i ta víra. Všechny tři věci jsou činem trojediného Boha. A to je to, co vidíme ve zbytku písma. Ve Skutcích v 18. kapitole ve 27. verši čteme, když Pavel přišel z Efezu do Achaje. Velmi prospěl těm, kteří uvěřili skrze milost. Jak uvěřili? Uvěřili skrze milost. Uvěřili na základě boží milosti. Milost boží předcházela jejich víru. Jejich víra jim byla dána milostí boží. 2. Petrova 1.1. Petr píše těm, kdo dostali stejně vzácnou víru. Můžu se vás zeptat na jednu věc? Pokud jste víru dostali, měli jste ji předtím? Pokud jste víru dostali od Boha, je víra vaše nebo vám byla dána? Co znamená, když Petr píše těm, kdo dostali stejně vzácnou víru? Já si dovolím navrhnout, že dostali znamená, že ji sami ze sebe neměli, ale někdo jim ji dal. A tím někým je trojediný Bůh, který dává svou spásnou víru všem, které předem vykoupil, pardon, všem, které předem vybral a všem, které předem předurčil. List Filipským 1.29, Pavel píše Filipským to stejné. Vám je z milosti pro Krista dáno, abyste nejen v něj věřili, ale abyste pro něj i trpěli. Je to dar. Vaše víra a to, že budete pro Krista trpět, je darem. To je, jak to boží slovo prezentuje. A tak tohle je jediný možný způsob, jak může kdokoliv, kdykoliv uvěřit. Když nás podle zalíbení své vůle Bůh předurčil k synoství, když nás obdařil svou milostí před založením světa, když nám dává tu svoji spásnou víru. A tohle to je jenom část procesu spasení, že? My se pořád vypořádáváme pouze s Bohem Otcem. My vidíme Boha, který je spravedlivým Bohem a někdo musí být za naše hříchy potrestán. Někdo musí prolít krev, protože boží zákon říká, že bez prolití krve není odpuštění hříchu a nebyla zatím prolita žádná krev v tom našem textu. A to je, kde přichází do toho našeho textu dílo syna, Pána Ježíše Krista, té druhé věčně existující boží osoby. A my čteme, že v něm synu máme vykoupení. Ta první věc, kterou syn dělá, kterou Pán Ježíš udělal, je, že nás vykoupil. To je přesně to, co on přišel udělat. Co znamená, že nás vykoupil, z čeho jsme museli být vykoupeni? A to odpověď je jasná, že každý hříšník se rodí jako otrok. Jsme otroky hříchu, jsme otroky satana, jsme otroky světa, jsme otroky svého těla. Děláme to, co se líbí tělu, neděláme to, co se líbí duchu. Člověk tělesný nemůže dělat věci, které jsou duchovní, první list Korinským. Až jsme otroky, až jsme v otroctví. A to slovo, že nás vykoupil, a když se mluví v tomto kontextu, v tom novém zákoně, tak si představte v té historické době to tržiště, na kterém se neprodával salát a na kterém se neprodávaly suvenýry, ale na kterém se prodávali otroci. A lidé chodili a koukali se na otroky, a koukali se na jejich zuby, a koukali se na jejich svaly a přišli a vykoupili toho otroka. Některé ty otroky vykoupili k tomu, aby jim sloužili, některé ty otroky vykoupili, aby jim darovali svobodu.
A tak my zde čteme, že Pán Ježíš Kristus nás vykoupil, a to je přesně ten obraz, který apoštol Pavel chce, aby jsme měli ve své mysli. Byli jste otroky, byli jste na tom tržišti s otroky, neměli jste v sobě jedinou naději, sami ze sebe jste se nemohli vykoupit sami, ale Ježíš Kristus přišel a vykoupil vás z otroctví hříchu, z otroctví satana a z otroctví těla. Dokážete to domyslet? Dokážete si to představit? Že trojediný Bůh té druhé osobě se ponížil a snížil na tu nejmenší možnou rovinu. Svatý Bůh, kterého opěvovali statisíce a statisíce andělů v nebesích, který měl všechnu chválu, který měl všechnu slávu, která mu náleží, se ponížil a vzal na sebe tělo a přišel na tenhle svět a vzal na sebe podobu služebníka a šel na kříž a vykoupil nás na tom kříži z toho otroctví hříchu. Jak jedinečné je spasení, jak jedinečný je Bůh, který zachránil ty, kteří milují svůj hřích, který zachránil ty, kteří jsou zvráceni, kteří zaměňují pravdu za lež, kteří jsou bezcenní, kteří jsou zkažení, kteří jsou prohnilí, kteří jsou odporní, kteří jsou beznadějní. Pán Ježíš přišel, aby je vykoupil. Proč? Protože nás vybral, protože nás předurčil, protože to byla jeho vůle, protože to je jeho jedinečný moudrý plán, protože nás chtěl obdařit milostí. Proč? Aby Bůh byl oslaven, aby on byl oslaven. A ta otázka je, jak nás vykoupil. A vy, pokud čtete ten text, který máte před sebou, tak vidíte, že to vykoupení máme skrze jeho krev. A 1. Petrova 1.18, tam čteme, víte, že ze svého marného způsobu života, zděděného po otcích, jste byli vykoupeni nepomíjejícími věcmi, stříbrem nebo zlatem, nýbrž drahou krví Krista, jako beránka bez vary a bez poskvrny. A tak Ježíš Kristus se stal naší zástupnou obětí. Nevykoupil nás zlatem, nevykoupil nás drahými kameny, nevykoupil nás stříbrem. Ta jediná možnost, jak jsme mohli být vykoupeni, je jeho svatou krví. Protože není odpuštění hříchu bez prolití krve. A jediná krev, která má moc smít hříchy hříšníků, je Boží svatá, bezhříšná krev. Naše vlastní krev nemá na to, aby smila naše vlastní hříchy, na to hříchy někoho jiného. Bůh musel ke svému božství přidat lidství. Mohl zemřít, aby mohl usmířit člověka se svatým Bohem. Ta druhá věc, kterou vykonal syn, je, že nám odpustil. My čteme, máme odpuštění našich provinění podle bohatství jeho milosti. Nejste vděční za to, že jsou vám vaše hříchy odpuštěni? Jenom dnešního dne, jenom uplynulý týden, jenom minulý měsíc, nejste vděční za to, že vaše hříchy jsou v Kristu odpuštěny. Ježíš Kristus nás vykoupil prolitím své krve a díky tomu přichází odpuštění našich provinění, našich hříchů, našich nepravostí. Bůh nemohl mávnout jen tak rukou nad našimi hříchy, že Bůh je spravedlivým Bohem a musí potrestat hřích. A buď ten trest ponese každý jeden z nás věčně v pekle, anebo ten náš trest ponese Pán Ježíš Kristus na Golgatském kříži. A tak si všimněte, že to byla naše provinění. To je, když jsme k tomu přispěli my. Pokud se kdykoliv ptáte na to, jak jsem přispěl ke svému spasení, byla to tvoje provinění. To je ta tvoje část ve tvém spasení. Ty jsi přispěl svými proviněními, ale byla to jeho milost, protože spasení je jeho dílem. Co znamená, že nám odpustil? Už jste někdy někomu odpustili? Už vám někdy bylo odpustěno nějakým člověkem a za rok, za dva vám to vrhli zpět do tváře, protože jste se proti ním znovu provinili? Jste se mohli zeptat mojí manželky. Neberte to doslovně. Když se nám to hodí, tak někdy ty věci, které už jsme odpustili, přineseme zpátky. Je to způsob, kterým vám bylo odpustěno, je to způsob, kterým Bůh odpouští vám. Co znamená, že nám odpustil? Odpustil jen dočasně? Žalm 103, 12. verš. Jak daleko je východ od západu, tak od nás vzdálil naše přestoupení. A víte, co je dobrá zpráva? Že východ od západu je vzdálen nekonečně daleko. Kdyby tady bylo napsáno, že Bůh vzdálil naše přestoupení od nás, jako je sever od jihu, tak bychom měli velký problém. Protože jdu na sever, jdu na sever, jdu na sever a už jdu na jih. A to je z Cimrmana. To jsem neměl v poznámkách. Pardon, vystřihneme. Ale sever od jihu je změřitelný. Východ od západu není změřitelný. Můžete jít stále na západ a stále na západ a stále na západ a nikdy nedojdete konce. Nejste vděční za to, že Pán Bůh odpouští ne jako je sever od jihu, ale jako je východ od západu.
A že v Micheášovi v 7. kapitole píše, že naše hříchy uvrhl do hlubin moře. Že už nebudou přinešeny zpátky, že jsou zaplaceny, jsou odpuštěny a jsou nenávratně pryč. Tak ten jedinečný citát, který řekl Martin Luther, když ti tedy ďábel hodí tvé hříchy do tváře, křesťané, poslouchej velice dobře. Luther říká, když ti ďábel hodí tvé hříchy do tváře a řekne, že si zasloužíš smrt a peklo, řekni mu toto. Souhlasím. Souhlasím, že si zasluhuji smrt a peklo. Ale co na tom? Vždyť znám někoho, kdo trpěl a usmířil Boží hněv na mém místě. Jeho jméno je Ježíš Kristus, Syn Boží, a tam, kde je on, tam budu jednoho dne i já s ním. Není to nádherné, že máme odpuštěny hříchy? Není Bůh dobrý, že nám odpustil naše hříchy, že nás vykoupil z našich hříchů? A ani zde ta dobrá zpráva nekončí. Nejenom, že nás vykoupil, nejenom, že je nám odpuštěno, ale bylo nám také oznámeno tajemství Boží vůle. Podívejte se na ty další verše. Podle bohatství jeho milosti, kterou nás hojně zahrnul ve vší moudrosti a rozumnosti, když nám oznámil tajemství své vůle, jak se mu líbilo a jak si on předsevzal, aby pro správu období, v němž budou naplněny příhodné časy, uspořádal pod jednu hlavu v Kristu všechny věci, ty na nebesích i ty na zemi, aby je uspořádal v něm, míněno v Kristu. Není to jedinečné. Není to přesně to, co bychom očekávali od dobrého nebeského Otce, že oznámí svým dětem, které adoptoval k synoství, jaký je jeho plán. Že nám oznámí jeho vůli, že nám oznámí ty věci, které byly skryty, to tajemství, té jeho vůle. A my jako boží děti známe ten boží plán pro celou věčnost. Víme, kam se tenhle ten svět řítí, víme, že je to všechno v pořádku, víme, že všechno je pod nadvládou boží a víme, že tím cílem všech věcí, tak jak se odehrávají na téhle zemi, je co? Je shrnout, zahrnout veškeré věci pod tu autoritu Ježíše Krista. Všechno to směřuje, všechno, co se děje v našich životech na tomto světě, směřuje k tomuto jasnému cíli. A tak když jsme byli nevěřícími, když jsme byli neznovuzrozenými, 2. list Korinským 4. kapitola říká, že jsme byli slepými. Že Bůh tohoto věku oslepil naše myšlení, aby nám nevzešlo světlo evangelia. A ten jediný možný způsob, jak ty klapky z těch očí jsou sundány, ten jediný možný způsob, jak nám zazáří to světlo evangelia, je, když nás Bůh vybral, když nás Bůh předurčil, když nás Ježíš zachránil, když nám Bůh dal svou spásnou víru, když proměnil naše srdce. To je ten moment, kdy se nám zjevila ta radost evangelia. To je ten moment, na kterém, ten základ, na kterém jsme mohli přijmout to spasení díky Boží milosti. A ta otázka se vkrádá znovu a znovu do toho našeho textu a do toho našeho přemýšlení. Proč to Bůh udělal? Protože se mu to takto líbilo, protože si to takto předsevzal, byla to jeho svrchovaná vůle. A všimněte si, že znovu a znovu v tom textu je to všechno o něm, o jeho vůli, o jeho vybrání, o jeho předurčení, o jeho slávě, o jeho majestátu. A v tom textu nenajdete jediné smítko, které by se vypořádávalo s námi. To všechno o trojediném Bohu, který přináší spasení. Ale ani tady ta dobrá zpráva nekončí. My čteme v 11. verši, že jsme se stali dědici. To je ten další bod, to je ta další věc, kterou Pán Ježíš Kristus dělá. V něm jsme se stali i dědici, když jsme byli předurčeni podle předsevzetí toho, který působí všechno podle rady své vůle. Nejenom, že nás vykoupil z našich hříchů, nejenom, že nám odpustil naše hříchy a vzdálil je, tak jako je západ vzdálen od východu. Nejenom, že nám oznámil tajemství jeho vůle a cíl celé historie, ale v Kristu Ježíši jsme se také stali dědici. A vy si určitě musíte říct, my hříšníci jsme se stali dědici. My jsme se stali božími dědici. My, kteří jsme nestáli o boží osobu, my, kteří jsme pohrdali jeho přítomností, my, kteří jsme od něj utíkali, my, kteří jsme se mu vysmívali a kteří jsme jim pohrdali, my jsme se stali dědici. A lépe řečeno, Bůh z nás udělal dědice. Nás předurčil podle jeho vlastního předsevzetí, nezávisle na nás. Podle rady své vůle, ne té naší, předurčil nás k dědictví, jak majestátní, jak úžasný, jak dobrý, jak nádherný je trojediný Bůh. A bratře a sestry, jaké je vaše dědictví? Na co se těšíte?
Boží slovo v prvním listu Petrově říká, že to naše dědictví je nezničitelné, neposkvrněné, nevadnoucí a je uchováváno v nebesích. A apoštol Pavel v druhém listu Korinským 1. kapitole říká, všechna boží zaslíbení jsou naším dědictvím. Naším dědictvím je spasení, které bylo zaslíbeno, věčný život, který byl zaslíben, nebe, které bylo zaslíbeno, radost, která byla zaslíbena, spravedlnost, která byla zaslíbena, vláda s Kristem, která byla zaslíbena. Poznání, moc, moudrost, všechny tyto věci byly zaslíbeny a jsou naším dědictvím, ale bratři a sestry, já doufám, že vám tam jedna věc schází. Protože především naším dědictvím je, že jsme dědicové Boží a spoludědicové Kristovi. Tím dědictvím křesťana není pouze nebe. Co by bylo nebe, kdyby měm nebyl Bůh? My jsme dědici Božími a spoludědici Kristovi. Bůh sám je naším největším dědictvím. Proč to Bůh udělal? Proč Bůh udělal něco tak nádherného? Ve 12. verši čteme odpověď, abychom tu byli k chvále jeho slávy. My, kteří jsme již předtím doufali v Krista. Jak jisté je naše dědictví? Jak jisté je to dědictví? Je možné, že nás Pán Bůh vydědí? Je možné, že se nás Pán Bůh zřekne? Je možné, že nás Pán Bůh odvrhne? Přeci jenom jsme pořád v tom našem hříšném těle. Přeci jenom jsme se ještě nedostali do nebe. Přeci jenom ještě stále hřešíme. Jak jisté je tvoje dědictví, křesťane? Máš jistotu spasení? Raduješ se z toho, že tvé dědictví je jisté? A zde přichází role Ducha Svatého. A to je ten třetí bod a budeme končit. Dílo Ducha Svatého ve spasení hříšníků. A my čteme ve 13. verši. V něm i vy, když jste uslyšeli slovo pravdy, evangelium své záchrany, a když jste uvěřili, v něm jste byli zapečetěni zaslíbeným Duchem Svatým. Všimněte si, že jsme byli v Bohu zapečetěni. To je ta jedna věc, která je zde zmíněna, že Duch Svatý dělá. Bůh sám zapečetil každého křesťana v momentě jeho znovuzrození svým Duchem Svatým. Když jsme byli zapečetěni, když jsme uslyšeli slovo pravdy, tak bratři a sestry, jen tak mimochodem, proto, aby člověk mohl být zachráněn, musí slyšet slovo pravdy. Proto, aby člověk mohl být zachráněn, musí slyšet slovo pravdy, že je velikým hříšníkem, který nemá vůbec nic, co by Bohu nabídl, že záchrana není z jeho skutků, že není z jeho úsilí. Musí slyšet o tom, že Bůh je spravedlivým a svatým a svrchovaným Bohem, který bude soudit hříšníka. Musí slyšet to slovo pravdy o tom, že jediná naděje záchrany je pouze v milosti, pouze skrze víru a pouze v Pánu Ježíši Kristu. Že není žádná jiná cesta, jak člověk může být zachráněn. A to je to slovo pravdy, které jsme uslyšeli. List Římanům 10. kapitola 14. verš říká, jak by mohli uvěřit v toho, o kom neslyšeli. Slovo pravdy. Efeští uslyšeli slovo pravdy, evangelium, tu dobrou zprávu, své záchrany. A všimněte si, že v prvním listu Korinským, v první kapitole 23. verši je napsáno, že evangelium Korinským v tomto kontextu jim nebylo pohoršením, evangelium jim nebylo bláznostvím, ale evangelium jako těm, kteří jsou povoláni, se jim stalo boží mocí ke spasení. Efeští, stejně jako pohané v pisické Antiochii, se radovali, když tuto zvěst uslyšeli a uvěřili všichni z těch efeských, kteří byli určeni k věčnému životu. A v tenhle ten moment, když uvěřili, když jim bylo zvěstováno to slovo pravdy, když jim bylo otevřeno srdce, když jim byla dána ta spásná víra, tak byli zapečetěni Duchem Svatým. A tahle ta pečeť je znamením záruky a neměnnosti. A věnujte mi ještě pár minut pozornost. Když Pán Bůh dal vám jako křesťanovi Ducha Svatého, tak tenhle ten text říká, že Duch Svatý, který do vás byl vložen, je boží pečetí. Protože si pamatuje, v dávných dobách králové napsali nějakou listinu, rozstavili vosk, zatavili a otiskli tam ten svůj prsten nebo to pečetidlo. A ta pečeť toho Ducha Svatého nám ukazuje, že je to záruka neměnnosti. V Danielovi, pamatujete si na Daniela, když byl hozen do té lví jámy, přišel král, zapečetil ten balvan, který tam byl vložen na tu jámu, spolu s těmi dalšími předákami toho jeho království. A my čteme v 6. kapitole, král jej zapečetil svým pečetidlem i pečetidlem svých velmožů, aby tu záležitost ohledně Daniela nebylo možné změnit. A tak ta pečeť toho Ducha Božího sebou nese tenhle ten příklad. Není možné změnit tuhle tu záležitost. Bůh vás zapečetil k věčnému životu.
V Jeremiášovi ve 32. kapitole to nese sebou tu zmínku o té dokončené transakci. Jeremiáš ve 32. kapitole Bůh mu říká, vyšel a koupil pole, které bude svědectvím toho, že se Izrael vrátí zpátky do té země potom několika, po těch několika desítek let toho vyhnanství. A ta pečeť sebou nese náplň toho, že ta transakce byla dokončena. To je přesně to, co znamená být zapečetěn Duchem Svatým. Ta transakce z toho, že jsme byli otroky hříchu a nyní jsme adoptováni do té boží rodiny, je dokončena a Duch Svatý je nám dán jako pečeť. Je nám dán jako znamení té dokončené transakce. V knize Ester vidíme, že pečeť toho zapečetění je znamením autority. Bůh sám je tou autoritou, která stojí na druhé straně této transakce. A tak nejenom, že jsme byli zapečetěni Duchem Svatým, ale Duch Svatý je také, a jak to čteme ve 14. verši, Duch Svatý je také závdavkem našeho dědictví až do vykoupení získaného vlastnictví k chvále jeho slávy. Co znamená, že Duch Svatý je vám závdavkem? Závdavek má jednoduše význam složené zálohy. Jako když si jdete koupit dům a složíte tu kupní zálohu, složíte tu jistinu, že si dům opravdu koupíte. To je to, co to slovo závdavek znamená. Bůh slíbil všem křesťanům, všem svým dětem dědictví. A dal jim Ducha Svatého jako tu jistinu, jako tu první splátku toho, že se tak opravdu stane, tu garanci. Ten závdavek sobě také nese význam snubního prstenu. A tak pokud jste někdy dostali zástupní prsten, ne snubní, ale zástupní, a tak určitě víte, že s tím zástupním prstenem přišla ta jistota toho, že ten muž si nechce opravdu vzít. A tak to slovo závdavek v sobě nese i tenhle ten význam. A přemýšlejte o tom. Pán Ježíš je kým a církev je kým? Pán Ježíš je ženichem a církev je nevěstou a Pán Ježíš ty, které vykoupil a ty, kterým odpustil, tak jim dává závdavek, dává jim zástupní prsten, aby církev, která je tady na té zemi, měla jistotu toho, že opravdu bude tou nevěstou Kristovou. A to je přesně to, co slovo znamená. My jako křesťané máme naději, máme jistotu spasení, protože spasení nebylo závislé na nás. A ještě nám Pán Bůh dává závravek, ještě nám Pán Bůh dává pečeť Ducha Svatého a každý, kdo má Ducha Svatého, je boží, patří Bohu. A to je ta naše jistota, jak nádherný plán spasení, jak nádherné a velkolepé dílo té boží trojice v záchraně hříšníků. Může se snad někdo divit, že apoštol Pavel od 3. do 14. verše nemůže dát ani jednu tečku mezi ty věty, že jede a valí a říká, požehnán je Bůh Otec, pojďme ho společně chválit za to, jak se sklonil k nám hříšníkům. Podívejte se na to, jak je Bůh dobrý, který dává tolik dobrých věcí hříšníkům, kteří si to nezaslouží. Proč to Bůh udělal? Ke chvále jeho slávy. Otec požehnal, Otec vybral, Otec předurčil ke chvále slávy jeho milosti. Syn vykoupil, Syn odpustil, Syn oznámil tajemství své vůle, abychom tu byli k chvále jeho slávy. A Duch Svatý přichází a zapečetil nás. Proč? K chvále jeho slávy. Abychom byli svatí, abychom byli bez poskvrny, abychom byli před jeho tváří v lásce. Bratři a sestry, vy, co jste znovu zrození, žijte k chvále jeho slávy. Žijte svaté, neposkvrněné životy. Protože to je to, k čemu jste byli vybráni. To je to, k čemu jste byli předurčeni. To je to, co budeme dělat celou věčnost v nebi. A není lepší moment a není lepší čas, než právě dnes. Začít žít svaté životy. Oddělené životy pro Boha. Ne pro naši slávu, ne pro naše zákonnictví, ne pro naše farizejství, ale pro slávu té boží slávy. Ta druhá věc, pokud jsi křesťanem, jak by si nemohl jít a nezdílet toto radostné evangelium, které nám boží slovo předkládá v prvním listu Efeským v první kapitole. Tam, kde byli hříšníci nehodní, tam, kde byli hříšníci slabí, tam, kde v hříšníkách nebyla jediný nerv, jediný sval, který by jim pomohl ke spasení, přišel trojediný Bůh a udělal všechno od A do Z, od první do poslední věci, k tomu, aby je zachránil a k tomu, aby je vykoupil. A přátelé, pokud zde sedíte toho dnešního rána, už odpoledne, pokud nejste znovu zrození, odvraťte se od svého hříchu. Čiňte pokání.
Vložte svoji naději a víru v Pána Ježíše Krista. Dnešního rána jsou dveře do ráje otevřené. Dnešního rána Boží slovo vybízí každého jednoho z vás, který nejste usmířen s Bohem, abyste se s Bohem v Pánu Ježíši Kristu usmířili. A pokud vám Bůh ukazuje, že jste hříšníky ve svém srdci, odvraťte se od svého hříchu. Čiňte pokání, proste Boha o odpuštění a upněte svou pozornost, svoji naději a svoji víru pouze k trojedinému Bohu, pouze k Pánu Ježíši Kristu, který jediný má moc vás zachránit. A dnešního dne se můžete stát dědici Božího království. A nejenom dědici Božího království, ale dědici samotného Boha. Můžete být převedeni ze smrti do života. A tak, Pane Bože, Otče náš, my ti děkujeme za to, že spasení pochází z tvé svaté trojice. Děkujeme ti za to, že spasení se děje skrze tvou svatou trojici. A děkujeme ti za to, že spasení nás bere zpět domů k tobě, k trojedinému Bohu. Amen.